moderátory DVTV, obléká Antonis. Jakou roli vlastně v celé té rusko-ukrajinské válce hrají vyjednavači a vyjednávání? Kromě té, nevím, jak intenzivní epizody vlastně na začátku, kde určitého zprostředkovatele hrálo Turecko a byly tam nějaké i zveřejňované pokusy vlastně k nějakým hovorům, tak potom v podstatě už rok se skoro nic neděje, alespoň na té otevřené veřejné sféře. Jak to vidíte vy? Tak ta vyjednávání probíhají za zavřenými dveřmi. To, co my jsme viděli na začátku celého toho konfliktu, tak to bylo divadlo pro publikum, bylo to pro Rusy, bylo to pro Ukrajince, bylo to pro celý svět a podle toho se také například ti vyjednavači oblékali, protože z ruské strany tam chodili v oblecích, v drahých oblecích s kravatami a vypadali jako dobře situovaní biznismeni. A ukrajinští vyjednavači tam přicházeli v maskáčích vlastně a vypadali tak jako unaveně, strhaně a lehce zaprášeně. A každá ta strana jela svoje public relations pro ty, kteří to zrovna sledovali. Samozřejmě ta vyjednávání o míru dneska nejsou vůbec možná. To není možné, protože v jakémkoliv konfliktu, v jakékoliv válce, a můžeme říkat, je to válka fyzická, je to válka právní, ekonomická nebo v rodině, se rozhodnete vyjednávat teprve ve chvíli, když máte pocit, že nemůžete vyhrát. A tady ani jedna strana nemá pocit, že by nemohla vyhrát. Vladimír Putin věří tomu, že dosáhne svých cílů a on nemůže tu válku prohrát, protože to by byl jeho konec. Prezident Zelenský věří tomu, že dobude ukrajinské území zpět a vytlačí Rusy. Evropská unie věří tomu, že Ukrajina vyhraje a podporujeme je. A současně i NATO věří tomu se Spojenými státy, že Ukrajina vyhraje, ale ačkoliv ta válka se třeba bude táhnout. Jinými slovy, když nikdo nemá pocit, že by mohl nevyhrát, tak není důvod vyjednávat a nebudou to dělat. Vyjednává se o dodávkách surovin, vyjednává se o trasách například pro obilí a pro potraviny, vyjednává se o tom, aby se náhodou nezasáhly cenné zdroje nebo třeba potrubí, které vede plyn a ropu, protože přes ukrajinské území všimněte si, že to nikdo neodstřelil ještě, když necháme ten konflikt moři. A pak se vyjednává samozřejmě o výměně zajatců, protože ani jedna strana nemá zájem, aby druhá strana vyslýchala jejich vojáky, důstojníky, ale i třeba informované osoby, které se pohybovaly po tom území. To znamená, ty výměny zajatců probíhají velmi rychle. Vy jste ve své profesi, řekl bych, nepříznivec té strategie win-win. To znamená, že nějaké jednání může skončit tak, že jsou vlastně všichni spokojeni. A zároveň tvrdíte, že kompromis je vlastně jako něco, kdy jsou všichni trochu anebo více nespokojeni. To znamená, že to není jako kýžený výsledek toho jednání. Zajímá mě, jestli tyhle dvě věci se dají nějakým způsobem praktikovat na válečný konflikt. Ono, já bych se vrátil k tomu win-win, ono, tam není problém, že všichni odcházejí spokojení, protože to, co musíme ve vyjednávání zajistit, je, aby nikdo nestratil tvář. Aby prostě všichni odcházeli s pocitem, že získali maximum toho, co mohli. Takže ne faktický zisk, ale aby nestratili tvář. Přesně, to je velmi důležitá věc a to vždycky musíme zajistit. Právě proto, když ta válka bude končit a budeme se blížit do finále, tak my musíme postavit Vladimíru Putinovi zpátky most do Ruska, a to zlatý most. On musí vypadat trošku jako vítěz. Podobně jako se o to tenkrát pokoušel JFK, když vyjednával karibskou krizi, protože jinak on nebude schopný přistoupit na žádnou dohodu. Kompromis. Moc se omlouvám, já bych to potom neudržel v hlavě. Zmiňujete JFK, předpokládám, že ten zlatý most bylo odstranění raket z Turecka a tak dále, které z bezprostředního blízkosti mířily na Sovětský svaz. No otázka je, jestli něco dneska takového je, co by mohl být ten zlatý most? Ten zlatý most by mohla být demilitarizovaná zóna třeba, mohlo by to být dneska Vladimír Putin, nebo dneska to bylo v tom svém projevu, vyslal signál, že se musí soustředit na technologie, mluvil o tom, že na inovace, takže jinými slovy, on říká nahlas, co by vlastně v Rusku potřebovali a ta starost v Rusku, to mám několik známých, je, že ta země se vydrancuje surovinově a nemá žádné technologie pro to, aby mohla dál růst a ty suroviny prostě nejsou neomezené zdroje. A k tomu kompromisu, tak kompromis je velmi bolestná věc, protože tam musí ustoupit všichni, nikdo nemá pocit vítězství. A ten kompromis by třeba mohl vypadat, že část území skutečně anektuje Ruská federace a Ukrajina o něj přijde. A mezi tím nám ještě jako umřelo obrovské množství lidí okolo, kteří s tím neměli vůbec nic společného. A to by byl bolestný, krvavý a velmi nehezký kompromis, který ani nevydrží. Protože v jednu chvíli jedna nebo druhá strana bude chtít víc. Dalo by se k tomu dodat spousta věcí, jako třeba korejská 38. rovnoběžka, která takhle drží od roku 53 vlastně plus minus, když vezmeme stranu nějaké přestřelky. Ale chci se zeptat ještě k tomu zlatému mostu, jak se to nazval. Řekl bych,
jestřáby v mezinárodní politice, řekl bych, na místo toho Zlatého mostu říkají, že je potřeba Vladimira Putina vlastně dotlačit do úplného kouta, tak, aby vlastně už potom nebyl hrozbou. Tohle je jako špatná varianta? To je vlastně nešťastný výrok, protože zaprvé vy, když vyjednáváte na mezinárodním poli a ti lidé, kteří to říkají, s ním určitě nevyjednávají a neumím se ani představit, že by vydrželi ten jeho pohled přes 27-metrový stůl, tak my máme několik pravidel v tom vyjednávání. Například, vy můžete velmi tvrdě vyjednávat s takovým člověkem za zavřenými dveřmi a nebrat si servítky, ale nesmíte poškozovat jeho osobní integritu na veřejnosti. A to znamená, vždycky se vyjadřujete respektem, vy s ním nesouhlasíte a to i komunikujete, ale nesnažíte se ho urazit. Ta druhá věc potom je, mě by zajímalo, jak by chtěli Ruskou federaci a Vladimíra Putina porazit vlastně, protože nikdo není ochotný tam vstoupit do opravdové války, nikdo není ochotný tam poslat jednotky na to, protože bychom rozpoutali třetí světovou a tentokrát zcela jadernou válku. A o to taky nikdo nestojí. Takže to jsou silácké řeči pro voliče a já se vždycky obávám, že tihleti jestřáby mají těsně před volbami a už jim vypadlo i peří z křídel a protože padají k zemi, tak potřebují ještě nahonit body, aby se vrátili zpátky do těch oblak. Ten vámi zmiňovaný pohled Vladimira Putina přes ten dlouhatánský stůl, předpokládám, byste ho asi neviděl nikdy tváří v tvář. Já jsem ho neviděl tváří v tvář. Dokážete si představit, jak může s někým takovým probíhat jednání? A vlastně to samé by mě zajímalo u Evgenie Prigožina. Tak u Vladimíra Putina by můžeme vycházet z toho, že on, jak je ostřílený vyjednavač a ostřílený agent tajné služby, tak on vydrží velmi dlouho mlčet, velmi dlouho vás hypnotizovat, jako predátor očima neuhne a bude požadovat velmi mnoho a nebude signalizovat po dlouhou dobu žádnou ochotu k ústupku. To je prostě ruský styl vyjednávání, kde on otestovává, jestli jste vůbec rovnocenný partner. Prigožin to bude mít velmi podobné, ale co je důležité v této situaci je, já mám kolegu vyjednavače, který vyjednává politické dohody v Capitol Hill. A když se o tom bavíme, tak on mi říká, že Spojené státy dneska mají tři scénáře, jak to celé dopadne. Ta první varianta je, že Vladimíra Putina interně někdo odstraní. Pochybujeme ale o tom... Vnitroruská záležitost. Vnitroruská záležitost. Pochybujeme o tom, Spojené státy tam i jako zvažují rizika, protože nikdo neví, kdo horší po něm přijde. Někdo, kdo se nebude bát zmáčknout to červené tlačítko. Druhá alternativa je, že izolujeme Rusko a stane se z něho druhá Severní Korea. To znamená, v jednu chvíli prostě se s nimi nebude bavit vůbec nikdo. Tam nám to malinko nabourává Čína a vůbec třeba i ten africký svět, který prostě Ruskou federaci podporuje a mají na ten konflikt úplně jiný pohled než my. No a ta třetí varianta je, že ta válka bude dlouhá a Rusko se prostě vyčerpá. Samozřejmě ale s tím je riziko, že se vyčerpá i Evropská unie, protože v jednu chvíli ty zdroje prostě půjdou nahoru. My už dneska vozíme drahé suroviny ze Spojených států a byť je to dobré bezpečnostní opatření, tak nás to prostě, obzvlášť třeba menší země, bude samozřejmě ekonomicky drtit. No a tyhle tři scénáře jsou na stole a uvidíme, kam se to vyvine.